šachy bystří mozek, učí koncentraci, trpělivosti a vytrvalosti. To jsou jen některé z benefitů tohoto sportu. Byla to právě šachová hra, která ovládla sál kulturního domu v Lohovci 1. listopadovou sobotu. To šachový turnaj pro mládež, organizátorem, hlavním iniciátorem je magistr Trávníček, František Trávníček, legionář, takže z jeho vlastně podmětu jsou turnaje pro legionáře a teď vlastně to rozšířil o mládež, takže dneska jsme se tady vlastně sešli na takovém přeboru okresu Břeclav. Vy jste říkal, že to turnaj mládeže, to znamená, jaká věková kategorie zde dneska soutěží? Populárně se to nazývá U15, takže je to mládež do 15 let. Okresního přeboru družstev mládeže se zúčastnilo 5 týmů. A to z Mikulova, Drnholce, Poštorné a hned dva oddíly z Hustopečí. Tato soutěž tady roky nebyla a bylo potřeba něco udělat pro mládež našeho okresu. Mně se osobně zdá, že trošku ten šach tady na našem okrese stagnuje a co jiného než pro mládež, když uděláme, tak uděláme právě pro šachy. Takže to je první taková část, další část bude okresní přebor jednotlivců, který chceme udělat v lednu a zase tady s agilní jednotou Československé obce legionářské Valtice. Znamená to tedy, že tento turnaj je první ročník? Ano, je to první ročník tohoto turnaje a za druhé je to obnovení okresního přeboru žactva po x letech. Je to tak, že se to vždycky cyklicky ruší a vrací a tak dále. Já, když jsem byl kdysi žák, tak jsme okresní přebor měli, potom určitá generace dětí, třeba moje děti taky, a teď dlouho to nebylo, tak jsem se rozhodl, že bychom mohli ve spolupráci s obcí legionářskou to obnovit. Hraje se každý s každým, je to rapid šach, to znamená, že čas je omezen na partii, každý hráč má 15 minut na svou jednu partii. I když šachy nejsou mezi dětmi tak rozšířeným sportem jako například fotbal či hokej, na turnaji jsme potkali mnoho zapálených sportovců, kteří nám pověděli, proč je oslovila zrovna tato hra. Já mám rád takové ty logické hry a prostě jsem si řekl, že bych to mohl zkusit, vyzkoušel jsem to, začalo mě to bavit a tak to dělám. Jak se ti dneska dařilo na turnaji? No, dneska jsem dělal 4,5 bodu z 5, takže jednu remízu jsem měl a 4 výhry. A jaké jsou tvoje největší úspěchy v šachu? No, tak vyhrál jsem pár turnajů, teďka jsem byl vlastně 20. na mistrovství Moravy a Slezska, takže asi tak. Jak dlouho už se této hře věnuješ? Kolem 2,5 roku. A co tě na ní nejvíc oslovilo, co tě na tom nejvíc baví? No, to logické myšlení a ta strategie té hry. Mě šach nám přivedla paní učitelka, protože já jsem byl dobrý v matice, ona mi řekla, že by mi to šlo a od té doby hraju šachy. A to už je jak dlouho? Od první tři, takže 9 let už to bude. Mě k tomu taky přivedla paní učitelka, protože mi šla matika a hraju to 5 let. A co tě na tom nejvíc baví? To taktika. Mě tam zase přivedl brácha a baví mě úplně to stejné, co je. Tam přivedli rodiče, tak, protože jsem potřeboval do nějakého kroužku jít, protože jsem nemohl do žádného, když jsem byl malej a hraju šachy už 3 roky. Jak dlouho už hrajete šachy, kluci? Já to umím už od školky, ale závodně jsem to začal hrát před rokem. Já jsem to taky začal hrát před rokem a naučil jsem se to hlavně na počítači. A co vás na tom nejvíce baví? Taktika a vítězství. Taky taktika a vítězství. A kolik vítězství už máte za sebou? Máte za sebou hodně úspěchu? Tak já mám asi největší úspěch, že jsem byl nejlepší hráč na šachovnici na okresním turnaji. Já zatím jen čtvrtý. Pořadatelem turnaje byla Československá obec legionářská jednota Valtice ve spolupráci s šachovým klubem Hustopeče. O důvodech, proč se turnaj rozhodl uspořádat, jsme si popovídali s organizátorem Františkem Trávníčkem. Tento turnaj je jeden ze tří, které prakticky my chceme tady v Lohovci pořádat, protože šachy byla původně naše, nebo moje oblíbená hra a také legionáři šachy velice často využívali pro zahnání dlouhé chvíle na Sibiři nebo vůbec všeobecně na frontách první světové války. Proto jsme se rozhodli na počest některých z nich
a i některých novodobých válečných veteránů uspořádat právě takový dlouhodobý memoriál, který teda nebude mít jednu putovní cenu, bude to samostatné. První ročník memoriálu československých legionářů poskytl prostor mladým šachistům, aby poměřili své síly a motivoval je tak k dalším úspěchům. My jim přejeme, aby se z tohoto turnaje stala tradice, kde se budou moct potkávat i v dalších letech.